Čus, Párce, já vás vítám u nového dílu Pimp My Ride a budeme se tady věnovat čištění interiéru, na což jste se mě hodně ptali, jak to dělám. A teďko tady čistím teda do Multivana koberec, což vy už jste nejspíš asi viděli. Ale tak nějak začneme teda kobercem, potom si uděláme sedačky a takovýhle věci. Takže já se vám to budu snažit ukázat na různých typech jakoby látky třeba, co budu mít možnost jakoby čistit auta. Takže teďko jsme tady z koberce z Multivana, ten je šedej, takže nic moc, kdyby byl černý, je to lepší, protože na tom nejde tolik vidět špína. Ale jelikož je šedej, tak to na tom krásně dovidět, hlavně tady u řidiče, tamhle to je borezlý, to z toho asi už nedostanem. Ale tadyhle ty fleky, co jsou tady, tak to si myslím, že je hodně reálný to z toho dostat. No a potom si uděláme sedačky. Takže takhle budeme postupovat nějakým způsobem, potom i stropnici asi zkusíme. Co já teda na to používám, tak osvědčilo se mi tohleto docela, to je docela dobrý jako čistič od Sonaxu, sice to stojí trošku víc, ale funguje to jako dobře, ale zase toho potřebujete hodně velký množství, třeba tady na ten koberec, to je úplně bezpředmětný. Takže jsem koupil úplně basic, prostě čistič na koberce v Tesku, tady to za to trošku, a to bylo to asi úplně jedno. Ale tak tohleto se ještě dá používat, nebo potom jsou různě jakoby k těm tepovačům přímo na čištění, anebo dřív jsem to dělal třeba, co jsem dělal ty sedačky do toho Golfa, z toho GTRčka, z dvojky, co mám. Už jsem to dělal dvakrát a nejlepší, co se mi zatím osvědčilo, takhle, co fungovalo u tamtých sedaček, tak byla vlažná voda a normálně prášek na praní. Ten tam rozpuštěný, nebo ne prášek na praní, ale taková, není to prášek jako prášek, protože ten by tam zůstával v tom. Ale, jak se tomu říká, aviváž, takže to tam rozpustit, vetřít to do toho kartáčem, normálně takovýmhle kartáčem a krásně to pak z toho jde dolů. Takže tím vysavačem to prostě z toho dostanete, když to prolejete třeba 4x, tak je to nejlepší. Takže my se do toho pustíme a pak použiju záběry, co jsem používal vlastně do toho mulťáka s tím videem. Největší základ teda, než budete čistit a tepovat koberec, tak je samozřejmě si to dobře vysát, protože v tom jsou kamínky, úplně malinkatý, špína a tak, takže to z toho musí nejdřív dostat takhle. A potom to prolejt vodou, čističem a vysávat to a znova, dokud prostě se to nepoštěstí, aspoň trošku vyčistit. Tady to je teda špinavý, to je jenom vysátý. A teďko se pustíme do čištění. Koberec už mám teda vyčištěný. Teďko jsem si sebral sedačky, takže jsem trošku zadechaný. Ukážeme si tady na sedačkách. Tady ta je řidičová sedačka, ta je taková, není prostě zelá tolik tady, třeba jak se vylejzá. Takže za to jsem rád, ale byly tady zase propálený, takže to už jsem opravoval. A je to nechutně špinavý, což jde vidět tady. Jo, to je úplně špína, to samý tady. A tady taky, tady len ta spolujezdce. Úplně to samý, takže to si vyčistíme a potom vlastně budeme tam používat úplně stejný postup, prostě vysajeme to, prolejeme to vodou, necháme vyschnout. Já to teda vyndávám z toho auta, jelikož teďko prostě suším ten koberec, tak a je tady teplo, takže tady to vyschne rychle, zítra to je suchý, můžu to naházet do auta a můžu jezdit, takže nemusím čekat, než to vyschne, protože kdo by chtěl jezdit na mokrých sedačkách, že? Kor teďko v zimě, takže není to úplně jako dobrý to třeba tepovat nebo čistit v zimě, pokud to nemáte kde vysušit. Nad tím je dobrý se zamyslet, protože pak se vám to vystráží v tom autě. Jo, není to dobrý úplně. Takže pustíme se do sedaček.
Tak jak jsem říkal, máme tady auto Míly, je to fakt pracovní auto, podle toho to taky vypadá, na tom si ukážeme, jak se čistí jakoby sedačky důkladnější, no mají látkový, ne ty semišový, co mám já. Takže tadyhle stata tam bude jakoby místo řidiče. A tady si ukážeme na tom, tady jsou různý fleky a to, tak uvidíme, jestli to bude toho zbavit, myslím si, že jo, že to nebude problém. Tadyhle to je gumový, nějaký plasty, tady se to vysaje, takže úplně tak nejhorší to tady není, viděl jsem daleko horší teda. Takže se do toho pustíme a pojedem. A ještě jedna taková poznámka, dávejte si bacha, když vynášíte vlastně z toho ten koš, tady v tom případě tady u toho, no tady to poutko jako moc nedrželo, to tam bylo nějaký narafičení. Takže jsem si to tady krásně celý polil, takže jsem to musel vynosit všechno ven, vymít to a pokračujem dál, takže tady to jsou určitě jako nemilý takový příhody. Zadní část už teda máme víceméně hotovou, máme umytý okna, koberec vytepovaný, komplet, tady vzadu si myslím, že to je víceméně jedno, ale ať to trošku vypadá aspoň, že jo, takže vrhneme se na předek. Ty opěrky je dobrý si vždycky vyndat a tady to bude takový komplikovanější odpředu. Třeba stropnici, já jsem zkoušel, Míla mi říkal teda, že to mám vzít tím tepovačem, ale trošku se bojím toho, že se to bude strhávat. Takže to vyzkouším jenom na kousku a když tak se to bude muset vzít pěnou, no. Jak nevím. Tak takhle to vypadá teda vyčištěno, toho moc asi vidět nepůjde, ale zhruba jakoby takhle. Tady blbý světlo ještě, jak to má zatmavený skla, jak to nejde vidět. Tady je zadek, ten prokouk docela dost, takhle jsem to narovnal ještě doveden. Ať by to bylo v cajku, no a to je všechno, zítra si ještě ukážeme tadyhle tu sedačku, podrobněji ukážu vám, co na to používám. Teďka jsem mi osvědčil docela, co mi půjčil Míla ten burner, jako to je něco neskutečného. A ještě burner jeden, to je čistě čalounění a na stropnici úplně geniální normálně. To pustilo takový fleky jako docela dost, takže já dneska končím, malím to, protože už je pozdě večer. No a zítra pokročíme tamhle s tou sedačkou. Teda. Jak jsem slíbil, pustíme se do té sedačky, tadyhle z té, která je taky teda pěkně špinavá. Tady je velký flek docela. A chtěl bych se taky dostat k tomu, abych vám řekl, co k tomu používám, abych to vyčistil. Včera jsem dělal po první životě tadyhle s tím čističem. To je přímo nějaký jako to, takhle. Přímo od burneru, jako na čalounění. Takže to funguje dobře, voní to hezky. A funguje to hlavně. Ale stejně tak, jako tady to stojí asi raketu, bych řekl, docela. Nevím, kolik to stojí, protože to mi půjčil Míla. Společně i tadyhle s tím, jako řekl bych, profi jako tepovačem. Přímo, protože je dobrý zase tady u toho, že vidíte prostě kolik toho tady máte a naplní se vám to, že jo. Takže vlastně tadyhle to je jako bomba, funguje to hezky. Ale stejně tak funguje ta ETA, co máme tady vlastně v práci, takže to funguje úplně stejně, jako řekl bych. Ale ten čističí prostředek teda, ten jsme měli úplně nějaký asi za 75 korun, prostě taky na čalounění, přímo se to kupovalo s tím vysavačem a to funguje taky dobře. Takže potom jsem teda měl od toho Sonaxu prostě taky čistě čalounění, to je naskoro nevyloženě, že to postříkáte, tak ono to asi rozpustí nějakým způsobem, taky to fungovalo dobře. Další věc je, pokud chcete vyčistit takhle špinavou sedačku, tak to rozhodně neuděláte ručně, když na to něco nastříkáte jenom třeba tady na ten pruh, aby se to vyčistil, tak tady budete mít fleky. Takže k tomu je nejlepší prostě tepovač, jo, a vzít to celý normálně prostě jako vodou, jo. Protože
jinak to neuděláte. Další věc, kterou k tomu používám, jsou takovýhle kartáče. To je jenom, když se nemůžete dostat třeba tadyhlen k tomu, jak je vlastně tady ten šéf, nebo jak se tomu říká. Tak tady do toho se úplně nedostanete tím tepovačem, takže to z toho vyndáte tadyhlen s tím kartáčem. Dobrý je taky mít i třeba zubní kartáček, takže tím se tam dostanete úplně dobře. Ten já tady nemám, protože tadyhlen ten je ještě menší, má menší ty štětiny, takže tím se tam člověk dostane docela dobře. A líp se to drží asi. Jinak nevím, co jsem opomenul, když děláte opěrky hlavy, tak je dobrý si to vyndat, abyste ji udělali jakoby celou. Jinak nevím, co dál. Měl jsem zkušenost i s nějakýma jinačíma, ale to jsem říkal, to je víceméně nějaký Tesco nebo takovýhle věci, produkty, tak to úplně tolik nefunguje. To bylo tolik k tomu čištění, no a teďko bych se vrhnul na to, jakým způsobem pracuju s tím tepovačem. Většinou jedu takhle, jo, furt to prostě prodělám několikrát, tadyhle to musíte fakt přejet několikrát, aby se vám to uvolnilo, ta špína. No a potom to zase takhle jedu třeba. To je stejný jako uleštění, že úplně nějaký special jako ten postup to není. Je vlastně jenom de facto na vás, jak to budete dělat. Takže teďko si ukážeme teda tu sedačku, já to tam zase na stop motion, abyste to viděli. No a uvidíte sami, no. Je to zase takový prostě vesnický návod, jak si to vyčistit doma, no. Nejlepší je to prostě vzít tím tepovačem a tím vyčistíte de facto všechno, takže rozhodně to fakt nešudlat jako jenom tou pěnou. Když tam jsou takovýhle skvrny jako tady, protože to nikdy neuděláte a budete tam mít ještě větší fleky, takže pustíme se do toho. Já mám dočištěno, takhle teda vypadá vyčištěná sedačka, je to trošičku tmavší, protože je to mokrý. Ono to potom zesvětlá logicky, že jo. A tady mi nešla sundat ta loketní, teda ta opěrka, takže jsem ji vytáhnul aspoň nahoru. Takže jenom abyste mě nechytali za slovo. Jinak abych vám řekl ještě, s čím jsem dělal tohleto, co to je vůbec, tak to je ten nenaředěný koncentrát tadyhle ten. Protože když tady máte větší ty, tak ono, aby vám to zapěnilo, abyste to z toho dostali, tak si to vždycky takhle postříkám. Tadyhle to je třeba dobrý v tom, že když to zmáčknete, tak to stříká a když se to vrací, tak to taky stříká, takže máte vlastně jakoby dvoj ten a nenadřete se tolik, že potom vás nebolejí prsty. To jsem ale odbočil, to je jako jenom takto. No a tohle je teda k tomu čištění nějak, jenom ještě, co jsem neřekl asi, takže je dobrý tam mít vlažnou, ještě líp teplou vodu, třeba takových si myslím 30 stupňů třeba, dejme tomu, je takových ideální, ne to dělat studenou vodou úplně, pak to pouští líp ty fleky a tohleto, takže to jsem neřekl. A když jsem dělal tamhle ty sedačky vlastně z toho golfa, který mám tamhle připravený, i ty přední, i to, tak vlastně tadyhle tu sedačku, co jsem dělal, tak ta byla taky hodně špinavá. Aha, tadyhle ty proužky skoro nebyly vidět. Tak to vám když tak hodím sem fotky, jak to vypadalo předtím a potom. To mám tuším někde na Facebooku, tak to vám to sem teďko hodím. No a to jsem dělal jenom vlastně ze začátku, když to bylo první moje nějaký takový tepování, tak jsem to dělal jenom vlastně takovou tou aviváží, co je normálně na praní. A dal jsem to do teplý vody a vlastně jsem to tím vytepoval. Takže to taky šlo dobře. Ale zase to je prostě tmavší interiér, je to takovej ne úplně černej, ale spíš šedej, takže to tolik nešlo vidět, ale myslím si, že tady na tom světlem by to bylo o dost víc vidět i skvrny a tohleto. Takže to by bylo teda k čištění. Já ještě pod video vám třeba naházím nějaký věci, které jsem používal a které fungovaly, abyste věděli, tak vám to tam naházím. No a to by bylo asi všechno tady pro to video, takže doufám, že vám to trošičku pomohlo, protože jste se mě na to hodně ptali, jak čistím, tak jste to mohli vidět. Něco jsem vám k tomu i řekl trošku. No a když, já nevím, můžeme si dát třeba, když tady bude 1000 lajků, takže si ukážem, jak čistím kožený interiér v autě. Takže to si můžeme ukázat, to je taky takový trošku jako
těžší, možná bych to nazval, nevím. No takže to by bylo všechno, já se na vás těším u dalšího videa, mějte se hezky, ahoj.